Dobré ráno, tak dneska to vypadá, že Instagram úplně jako svoji neschopnost završuje, jako. No nevím, jestli se to dozvíte. Protože... Jo, asi se to dozvíte, protože naskočil. Zdravím, dobré ráno. Tak zrovna to tady vysvětluji, že Instagram teda dneska asi jako svoji nefunkčnost jako završil, jo, protože dneska se, jako, jsem pustila živý vysílání, mluvím, a teď najednou se podívám a v tom mobilu prostě jsem byla zamrzlá, jako vůbec jsem se nehybala, říkám, že se zase tohle. Tak jsem to vypla, pak to nešlo vůbec, prostě, jak jsem myslela, že snad jako nemáme internet. Ne, prostě, jako musela jsem ten Instagram asi 6krát jako vypnout celý, jako celou aplikaci, to už je opravdu teda napováženo. Já nevím, no. Já teda jako za nás bych jako se vrátila na Facebook, protože tam totiž to video i zůstane uložený, jo. Například včera, že jo, jsem dělala tady samozřejmě živé vysílání pro ráno a všimla jsem si, že bylo asi zase 40-minutový, to je masakr. Ale vůbec se nestáhlo do mobilu a do teďka se prostě z toho Instagramu nestáhlo ani jako do počítače, jo. Takže vy, kdo jste zvyklí, že vždycky ráno dostáváte video, tak dneska prostě vy tam na YouTube, teda jako včera vlastně, protože vy se budete teď dívat jako s denním zpožděním, tak tam žádný video mít prostě jako nebudete, protože prostě to nefunguje. No. A to jako na Facebooku prostě to je automatický, tam je to všechno. Já jako Facebook nemám ráda, kvůli těm hnusům, co tam jsou. To jako na Instagramu je dobrý to, že tady prostě nejsou žádný takovýhle hnusy. Jo, jinak holky, vám musím říct, jo, včera večer, já tady furt probírám ještě co vyhodit, co dát na bazárek, různý kosmetiky, make-upy a tak. Zrovna se na něj někdo ptá, ten je na Facebook, no. Tak jsem tady našla včera Kores, to jsem vám už ukazovala, vlastně to teď používám i tyhle ty samply, co jsem dostala ty vzorky. A tohle je pro chlapy, jo, teda pro muže, men's cream. Moisturizer, hydratační, jako, který je udělaný, aby oslovil mužskou, potřeby mužské pleti. To jsou hezký keci, že? Lehce se vstřebává, má matný povrch, jako dělá matný povrch, obsahuje borage oil, borage oil, což nevím, co je, aktivní aloji, centelu asiatiku, polyfenoly z rudého vína, to bych si mohla i zucnout, spirulino extrakt, no a prostě já nevím, co všechno, stejně tomu nerozumím. No a tak jsem ho tady našla, asi 65 let starý. Ne, tak expirace byla 2017, tak to zase není tak strašný. Kdy? Září 2017, no tak to budou, a to ani nejsou 4 roky, jak to ještě pohoda. Ne, takže jsem si ho jako včera večer dala na sebe, mě takhle žlutý, jo, sledujte. Teda já nevím, já bych si myslela, že v tom je spíš ten turmeric. Jak se řekne turmeric česky? Je to český turmeric? Nebo to není český? Já vám nevím. No tak jsem si ho samozřejmě na sebe jako dala. A úplně jako normálně jsem se zbudila. No, takže ten budu teď používat. A pak tady mám holky, to nevím, jestli třeba... Vy jste tam by chytrý, co tomu rozumíte, nevymysleli něco. To je zase od téhle firmy. A to je aftershave balzám. Jako balzám po holení, jo. Ginseng extract. Umožňuje delivery of nutrients to the skin. It's improving its tonicity and firmness. While marigold... Já vám to budu překládat nějak, jo. Já vůbec nemím překládat, protože jako já vůbec to neumím, já si prostě jazyky neumím, vidíte, furt jsem vám neudělala toho video, jak se neučím ty jazyky. Prostě ginseng, tam je ginseng. Extract z ginsengu, to je zase co? Česky. Umožňuje přenos těch nutričních látek do pleti, jo. A to potom má následek, že se zlepšuje tonicita a pevnost pleti. Zatímco marigold provides antiseptic properties. Zabezpečuje jako protiantiseptické vlastnosti.
Tak si říkám, jako to si můžu nakydat i na obličej, ne? Co jako, když mě to takhle upevní tu pleť a tak. No zase asi dělám pokus, doufám, že se nezbudím. Doufám, že se nezbudím nějaká celá ulezlá. Takže dneska jsem si dala ten vitamin E, protože ten jako je fakt jako hutnej, tak jsem si ho dala pod očiska. A na zbytek jsem si dala tento pánský krém. Vypadá to, že začínám trošku červeně. No a zase, že jo, blbka, jsem si ještě, než jsem šahla na krém, tak jsem si měla samozřejmě nastříkat svůj hrudní košíček. No, tak teď jsem si ho nastříkala. Tak a vidím, že dneska se mnou komunikujete. O, to je krása. Dobrý den, chci se zeptat, vždy mluvíte o bazárku a ten je kde? Na FB. Přesně tam, ten je na FB. A v některých videích na YouTube je na něj odkaz, tady samozřejmě žádný odkaz dát nejde. Ale myslím, že tady je odkaz na YouTube, ale není ve všech videích, protože to by YouTube taky, tam je, já to mám nastavený, že ve všech videích dávám si zase tu bázi, jo, pod make-up. Už jsem ji koupila, že jo. A ve všech videích by dole, prostě v popisu tohle mělo být. Bohužel nechápu, proč teda to tam ten YouTube nedává. Dává to tam jenom, když ty videa jakoby vyrábím z YouTube. No, jak vám to mám vysvětlit. Prostě jako, když otevřu YouTube, dám nahrát, nahraju tam nějaký video, tak se to tam automaticky ukáže. To tam je prostě u toho YouTube nastavený, že tam si můžete přednastavit, co tam má automaticky být dole v popisu pod videem. Tak takhle to tam je, ale když to video nahraju z mobilu, takhle jak ráno vždycky to dělám, a nahraju ho z mobilu na YouTube a pak ho tam jdu jenom jako upravovat, tak to tam prostě jako není. No, ale mělo by to tam být, vždycky to tam bylo. Takže je to Facebook Groups / Modní coach. A nebo dejte Modní coach, bazar nebo něco takového a to hned najdete. Je to skupina, do ní se přihlásíte a už tam bude, ta je veřejná, takže jako v pohodě. Tak to máme tento. Cindy, zkuste prosím fialové líčení oči. Mám je taky zelené, tak mě zajímá, jak tímto líčením očí barva vynikne. Sixo vynikne, protože já jsem to i včera říkala, že vlastně nedávno jsem se dívala, když se podíváte na můj Instagram a vidíte tam ty moje ksichtíky, tak tam někde je právě to fialový a říkala jsem, že se mi to jako hodně líbí, že mi přijde, že k těm zeleným očím to dobře jde. A tak uděláme teda fialový líčení dneska. To zase bude show. A nechtěla jsem zase něco zkoušet. Chtěla jsem vyzkoušet různý ty make-upy. Takže tenhle ten zase neodevřu, že jo? Protože už mám mastný ruce výborně. Uh-huh. A tadyhle mám od Lancome. A ten bude nějaký dobrý. A ještě jsem tady určitě měla různý jako... Kurně, já to budu muset zase jako přeorganizovat. Tohle co? Jo, tady jsou různý make-upy, hele. Oriflame, Rimmel, True Ivory, no to budu bílá jak Ivory asi, že jo. Tady je nějaký Oriflame pro Kristopána, to si radši na obličej dávat nebudu. Tady je Vichy. Nude, no tak to taky necháme radši na zimu. No tak dobrý, tak na to je moc, co? No ale jako mám pocit, že tenhle ten, co si dávám, je co, jo. Že tenhle ten, co si dávám, tak jakože tady mě připadá, že jako dobrý, že jsem celá jako zakrytá a když potom vylezu jako tady na chodbičku, kdy děláme takových těch závěrečných 5 minut, tak teda jako takový pocit fakt vůbec nemám, jo, toho, že bych byla jako zakryta. Naopak mám pocit, že jsem celá jako flekatá a ohyzná. To bude asi tím, že to tak je. No podívejte se, jak je to tmavý. No to je v pohodě. To takhle rozmatláme, pak to zamatláme různýma dalšíma. No vidíte to? Už jsem jenom oranžová. Kde jsem se seznámila s manželem? To už tady taky bylo, ale zopakujeme. V baru. On tam přišel s krásnou australánkou, já ho viděla, mám jsem se zhroutila pod stůl, řekla jsem, ty vole, co to je, tak to bude můj manžel. A tak se stalo.
jak vám to pořád opakuju. Nečekejte, že vás někdo zbalí. Zbalte si saky paky a chlapa po svým. Svoje saky paky a svého chlapa si zbalte sami. Jo, jinak jsem přemýšlela ještě tuhle jako definice chlapa, pak mě to vyskočilo úplně jednoznačně. Alfa samec je chlap, zbytek jsou muži. Takže je vám to jasný, jo? Prostě v přírodě by to bylo tak, že alfa je ten, čemu říkáte, je to, čemu říkáme chlap. A bety jsou to, čemu říká, co je ten zbytek. Takže je vám jasný, že jako alfa samců prostě je málo, hodně je bet. A pro mě první ukazatel takovej je, já miluju prostě chlapy samotáře. Jo, prostě nesnáším takový ty blbečky, co chodí v pěti a šestě. Tak to prostě není chlap. Ale prostě vlk samotář, to je pro mě jako alfa samec. Jo, takový ty skupinky těch blbečků, takových, tak to nic. Já mám ráda prostě ty samotáře. Já jsem taky takový spíš jako. Já když bych cestovala, tak radši budu cestovat sama, hlavně se jednou proboval jsem udělala chybu, kamarádka okradla mě, hrůza, no kamarádka, no, tak teď už samozřejmě bych ji tak nenazvala, ale já jsem mi říkala, ne, prostě nejezdí se mnou, já nechci, já vůbec nevím, do čeho jdu, prostě já nemám jakože nic objednaného, no, koule na noze, hrůza, měla svoje prachy, ale furt si je nechtěla jako vyměňovat. No abych si to, já si tady chci koupit látku násobně, abych si to nemusela vyměňovat, tak půjč mi Cindy ty dolary. Tak jsem jí takhle napůjčovala ty asi za 7000 dolary. Hajzl mi je nikdy nevrátila. Jo. A jenom protože si to nechtěla vyměňovat, tak to by vás ani jako nenapadlo, si říkala, ten tak stejně si je dřív nebo později vymění. Já jsem taky taková blbka, jakože nemyslete si, jakože kdo ví co, jako jo, že prostě, a teď už bych to asi neudělala. Prostě, ale dřív fakt, nevím, no, já říkám, že bych to neudělala, ale prostě jako, Dřív mě takhle okrad jako každý, fakt, jsem v tomhle hrozně naivní, že jako každému věřím, že já bych to prostě nedokázala někoho takhle jako úplně prostě okrad, tak já každému věřím, jo, tenkrát taky, prostě, kluk mojí kámošky mě vez, jako do Čech, jo, a vybouchla mu pneumatika cestou a prostě neměl peníze, říkám, tak jo, tak já ti to jako zaplatím. A pak vybouchly ještě všechny zbylý tři, protože on debil, jel na nějakých speciálních, úplně speciálních zimních pneumatikách a ono jako nebyla zima a oni se prostě jako uvařili na tom, na té dálnici. No a tak taky. A furt prostě a to, a pak byl za ní v Ostravě a já jsem tak fakt, když se na to vzpomněla, jak jsem úplně krvetem a nevím, proč to jsem teda jako míchám. A že chce jako do Prahy, a že ale nemá na letenku, tak ať mu ji zaplatím. A já vím, že si ještě pamatuju, že jsem říkala, jako proč bys měl jako letět. A on zas mi to nějak vysvětlil. No co myslíte, že já debil? Samozřejmě ještě mi nezaplatil ani ty pneumatiky a nic. A já debil, jako jsem mu zaplatila tu letenku, no v životě mi to nevrátil samozřejmě, a taky jsem do toho zahučila za já nevím kolik peněz. Tak jsme si tady udělali jako lekci mojí debility. Dobrý, a teď bychom se mohli teda vrátit k tomu normálnímu životu. Tak tady ten štětec, koukám, teda je dobrý. Ten se mě teda jako zalíbil. Na ten pudr. Ale asi jsem to jako udělala tak, že jak jsem tady včera vyšilovala kvůli štětcům a podobně, tak jsem to asi udělala nebo vymyslela tak, že prostě si tu sadu novou, kterou jsem doteďka neměla, tím pádem jako bych měla umět žít bez ní, tak tu, že si odvezu jako do Hradce. A tady tu prostě starou budu použít. A tohle je vlastně ten štětec, asi ten by měl být asi jako teda na make-up, jo. Ale, jako když ho srovnáte s tímhle, u kterého to je naprosto jednoznačný, tak jako tenhle mi tak úplně nepřipadá. Takže v podstatě jsem nikdy nezjistila, jako na co by teda měl být. A já ho právě používám
jak má tu ostrou hranu, tak mně se to právě hrozně líbí takhle na tu čáru. A pak ho jako naklopím a vlastně tím to jako rozblendím. Jestli mi rozumíte. Ale tady jedu to, aby to udělalo prostě hezky tu hranu. To je prostě jako vtipný, jak opravdu na jedné straně to vždycky dobře dopadne a na té druhé, ať dělám, co dělám, tak prostě, i kdybych tam já nevím co, měla snad jako fixu, kterou dokážu udělat rovnou čáru, tak to prostě tak nikdy jako nevypadá. Tak je to jako přes ruku, nebo já nevím co. No a jinak, co jsem vám chtěla říct, teďko jsem něco chtěla říct. Dneska se chystám teda, v první řadě vyndám teďko děti, aby posekali trávník. Kdo nevíte, o čem mluvím, tak to jsou koně. Protože mě extrémně nebaví jako sekat trávník, takže já jsem vždycky dovleču koně na dvoreček a oni tady žerou. A u toho já budu zpracovávat ten můj novej záhon, na kterým pracuju a který já vždycky jako vyreju ty drny. Ale pak je tam nechám, protože si říkám, jako oni uschnou, ta hlína z nich ještě se jako vysype a tak. Ale asi to úplně není jako správný postup, to nevím. No a teďko je otázka. Tadyhle jsem včera vyštrachala nějakou tu fialu, ale to je teda jako brutál, jo. To je tahle a tahle. To si úplně nejsem jistá. No a s čím ji zkombinujem? Já bych ji možná taky s nějakou takovou zlatou nebo pomerančovou. No, nebo takovou tu nějakou tu moji oblíbenou. Takže, no a tady zase není nic jako bílýho. Takže já si musím něco někde vyštrachnout. No, jako na základ oční tady. Tadyhle tu. Dáme se. Kdy jako nechápu, proč se takhle fakt každý den maluju. No kvůli vám. Jo, a děvčata, ještě vám musím říct, to už jsem vám chtěla říct včera, a pak bylo nějakých hodně dotazů, tak jsem na to zapomněla. A jo, a ještě vám musím říct, že když jste komentovali, tak fakt je to znát. Hned měla jsem 334 odběratelů na YouTube, a jak jste začali fakt psát chvíli komentáře, tak najednou dneska tam je 341. Takže to je hezký. Tak ještě by bylo fajn, kdybyste u toho jako zůstali. A pomohli mě v tomto ohledu svými komentáři a lajky a odběry. Tak, no, někdo přiskočil? Žádný dotazy. Kvosino, ta pana je velká, teď to tam je vidět, ale ještě mám jednu, anebo mám ještě takový ty úplně stojací. Kosinka je vlastně naše výrobkyně, abyste tomu rozuměli, naše kosina je výrobkyně batikovaných triček. To se běžte podívat na Kvosaro Shop. No ona tady zrovna je, takže se můžete podívat. Chodíte někdy celý den bez make-upu, nebo s ním se cítíte lépe a malujete se každý den? Vibule, vy jste tady nová, že jo? Vibule. Maluju se tady s váma každý den. Buď vymýšlíte, jako co si na ksicht namaluju vy, anebo si to vymýšlím já. Každý den jsme tady takhle ráno v koupelně. Holky, včera jsem nad tím přemýšlela, že kolik už měsíců jsem tady fakt jako každý den, aniž bych vynechala. Už jako si myslím, že by to chtělo metal. Kdybych takhle vysílala i na Cindy Katayama všechny ty kvantové věci a jak se léčit a tak, tak to by bylo jako super. Ale to prostě furt... To bych musela zrušit vás a dělat to tam takhle při tom líčení. To nevím, jestli byste chtěli. Úplně. Tak jsem si sem dala takovou... Já jsem dala tu kameru zase dolů. Víte co, protože v bazárku... No, to se mi úplně nezdá dostatečně jako takové, jak bych řekla, oranžové. Jo, tohle už se mi líbí víc. Jako k tý fialový, co tam potom se chystám jako zakomponovat. Takže vibule. Budete si muset projít všechny videa zpátky, abyste se dověděla všechny ty zásadní informace. Doporučuji použít YouTube, protože tam jsou popsané, jako že to vidíte v těch tumblerech, jako ty názvy a tak. Tady to moc jako popsaný není,
Takže tady to je vždycky jenom to. Zaseknu, že jo, děvčata. Bude dnes i modní inspirace z vaší šatny? No, teď říkám, že půjdu pracovat na záhon, takže inspirace z modní šatny asi teda z mojí nebude. To teďko v létě je... Mně holky chtějí vidět, jako i když se třeba oblíkám na koně, jo? Tak tady dávám tu fialovou, ale jako vůbec nějak není vidět. Oni, jo, holky chtějí vždycky vidět i třeba, když jdu jako na koně. A tak jako styling, ale i ten je teďko v létě nudnej a v létě já prostě, že jo, já chodím víceméně pořád tady nahatá, teda jako u bazénu jsem nahatá a tak, takže jako žádný takovýhle styling nedělám. A ještě vám teda chci říct, že záleží na té fialové, jaká fialová to je, jo. Jak vidíte, tak tady ta zrovna teda vůbec mám pocit jako... No, to je jako málo, to není ono. To vůbec mě neuspokojuje. Ale já tady mám tuhle tušku. A tu miluju, takže ji nepoužívám. Takže tu tam prostě dáme jako linku. A dolní linku. A ona tomu jakoby pomůže. Jo. Ono fakt záleží na té fialové. Tady s tou mě to vůbec jako nepřijde, že by ty oči jako nějak ty zelený s tím vynikly. To bude chtít světlejší. A nebo teda tuhle tmavou čáru. Já někde fialovou mám, ale kde? Tady mám různý druhy fialový. Tak ještě jedině to zkusíme jako doladit, ale se trošku obávám, že už to jako moc nepůjde. Tadyhle nějakou tuhle světlou. Je to divný, ale nějak to vázne, ta fialová. Přitom zrovna tohle jsem vám o tom říkala, že jsem koukala na ty fotky vždycky úvodní u těch Instagram videí. A že jsem tam viděla právě tu fialovou a líbilo se mi to. Ale vidíte, tohle oko... No, tuška krásná, když není černá, ale vidíte, že bez té černý prostě tam jako... Je vidět, že tam nejsou ty řasy a zrovna v tomhle případě mi to přijde jako divný. Takže když tam nedodám tu černou, pořád dodávám různé druhy fialové. Už to vypadá jako líp, ale pořád to není úplně tak, jak bych si to jako představovala. No a stejně tam budeme se přijít ta černá tuška. Protože jinak bych byla prostě jak bez očí zase. To je jako potom divný, jo. Ta černá tuška tam vlastně jako prostě nahrazuje tu řasenku. A holky asi tam nahoru flajznu nějakou zlatou. To jsou challenge. To jsou challenge. Jinak včera jsem byla zase celý den úplně vybule, ale krucina. Vybule se dneska zeptá na všechno, co jsme tady si 65 tisíckrát probrali. Protože si je prostě nemaluju řasy. Protože se ptá, proč si nemaluju řasy. Já nevím, jestli tam vidíte. Protože vybule, že se maluju do stodoly, jo. Jo, tadyhle tuhle tu úplně zlatou. Ale ptejte se, to já si dám srandu. Musíte si zvyknout na můj drsný humor. Nemaluju si řasy, protože
Během covidu jsem si je přestala malovat, že mě to otravuje je odmalovávat. To je největší oprus prostě odmalovat řasy. A zjistila jsem, že já řasy jako ani nějak nepotřebuju k ničemu k životu. Mně stačí, když mám černý oko jako. Jo, já mám ráda prostě černý oko. Takže si tam radši udělám větší černou linku. Za chvíli uvidíte. A no holky, tak dala jsem nad to trošku takhle tý zlatý. No je takový nějaký napet. Dneska je to nějaký napet, holky. A přitom normálně dřív, že jo, jsem si fialovou malovala. Ne, asi tím, jak jsme začali tím blbým podkladem a není to takový, není taková ta jako wow fialová. Tady ta úplně není... Není to, z který bych byla úplně jako tak odvařená, no. Kdybych asi jsem teoreticky měla začít rovnou nějakou tady z těhle. Tady z těhle těch světlejších. To je vidět, že tady ty jako používám. Tak to zkusíme když tak příště. A nebo, že jo, dřív jsem si dělala třeba jenom tu fialovou tušku. Tmavě fialovou. Tak a teďko drahoušku vybulé. Ale jako ptejte se. Ptejte se, to zopáknem. Celou moji historii tady. Jak už tady tak dlouho, holky, jsme takhle? Máte někdo přehled? Je tady Petruška, má tady zase není. To zase si jí to asi neukázalo. Mě fascinuje, když se vám to jako neukáže, tak vy víte přece, že vždycky tak většinou kolem půl osmí, mezi půl osmou a půl devátou prostě vždycky vysílám. Tak kdybyste šli a podívali se na ten můj kanál, tak to tam není vidět. Já vlastně jako nevím, já ani nevím, jako jak to z té druhé strany vlastně jako funguje. No, jo, tak když si dám černý oko, jak už to je lepší. Černé oko a už nemusím mít řasy. Jo, protože tady to tím dermakolem smeju fakt jako úplně pohodově. Jo, zase jsem vám neřekla, že jo, to, co jsem vám chtěla říct, zase jsme to zakecali, no ale nevadí, jinak vám řeknu, že za barákem je mraky borůvek a mraky hub, jo. Včera soused přines asi dva obrovský košíky, já jsem z koně našla houby, ale neslejzala jsem, že mám doma v mrazáku a nasušených tolik hub, že jsem si říkala, že snad letos ani nebouchají na houby. Což teda jako asi nevydržím, že jo, protože to nás to baví hrozně sbírat s Jošíkem. Pak už nás méně baví je čistit a Jošíka vůbec nebaví je jíst, nějako jo, samozřejmě, takže jsem si říkala, no na nějakou smaženici. Hele, je to furt takový nějaký naprd dneska, co? Furt je to taky nějaký jako naprd, tam bylo ještě muset něco asi fláknout. Jo, takže vybule, nebo jak se to jmenujete, takže já se maluju každý den. Mám svoje přísné každodenní autistické rituály. Jo, to vám chci říct, děvčata. Tak, teď jsem si sem dala tuhle svoji oblíbenou. A fialová už se odporoučila úplně. Tak a máme to. No, takže jako fialový už odzvonilo. Takže zítra budeme se udělat fialovou znova. Uděláme světlou. Nad to dáme něco. To bude... No, dneska opět zmizela tady tímhle dotekem. A takže ty, jak pracuji na tom svým hezkým dnu, jo, tak děvčata to začíná být vidět. Jinak jsem zase ještě jako taková, jakože víc úplně v pohodě. Jak prostě je jednoduchý, že nemusím řešit a přemýšlet, kdy, co, jak a tak. Prostě fakt to má takový svůj řád. Já vím, že některý to nemáte rádi, nesnášíte to a podobně, ale já samozřejmě jako jsem na tom téměř závislá. A opravdu jako každý den jdu spát a mám čistou kuchyň uklizenou, ráno do ní přijdu do čistoučky. Víte, jak to je? Že dřív třeba se mi nechtělo, jak jsem tam nechala uklidila, jsem to až ráno, tak ne. Teď mám prostě všecko jako... No to aby vůbec dneska mě přijde, že tam toho make-upu mám jako málo. I ta čára, není to nějak málo. Tadyhle je nějaký flek zase, ach bože. Ups, await. No, tady je to nějaký... Ježkovi zraky, zase jsem flekatá, co? Jako to je vtipný. Já ne, včera jsem byla zase, ale celý den nějak úplně jako mimo. Já nevím, to jsem jediná, nebo...
Jako furt jsem byla skoro zalezla, protože vůbec se mi je Ulriško. Tak jak si malujete oči, to je pro spoustu lidí spíše večerní líčení, ale u vás mi to sedí a bez té černé linky to není ono. No, no, tak já to říkám, to, já to tady taky každý den říkám, že to je vlastně jako večerní líčení, ale já prostě, pro mě každý den je dar a svátek a já nebudu čekat na to, až se jako dokýdám na nějakou večerní akci, taky už třeba nikdy na žádnou nepůjdu a kvůli tomu jako nebudu chodit doma jak sušenko. Prostě to je večerní líčení. A přesně, a mě to na mě sedí, mě se to líbí, já se to užívám. A luxusně se obleču na zahradu, na tahání hnoje, vezmu si Chanel a jdu. A co? Kéž by takhle chodili všichni. No, kolikrát vidím fakt prostě tady třeba nějaký ženský a tak si říkám. A v duchu si ji jako převlíknu a říkám, ty jo, jaká by si byla šťabajzna. Tak já mám první županový vysílání 13. února. Jo, kosi, jste se podívala, tak to je únor, březen, duben, květen, červen, červenec. 5 měsíců a 13. července, to je fůterý, děvčata, já vím přesně, víte, co se, víte, jak já mám výročí 13. července, nejkrásnější výročí. Co na mě zdouhodnete některý, nejkrásnější výročí v mém životě. Kdo to uhodne? Co se stalo 13. července před 2 lety? Krásnýho. Je, úplně plesal. Jen jsem si to uvědomila. Na. Tak schválně, no. Ano, přivezli mi koníčka. No, přivezli mi dějíčka koníčka. Mámo, schrudni mi, no, vy jste prostě máma. Co je to prosím za značku konturky Cindy? A můžete mi říct i číslo a i číslo rimertěnky. Mám od té doby koníčka, ano. To je Trendy Dab. Tohle to je ta moje nová tuška, co teďko jsem si zamilovala od Trendy Dab. To je DM-ková značka, jako DM-ko značka Trend It Up. A je to číslo... Jo, ještě jsem holky zjistila, podívejte se, jo. Že tady dole to má normálně jako ořezávátko, to jsem vůbec nevěděla, na co ořezávátko, když ono se to jako, že jo, upraví na tu hubu samo. A asi to je, já nevím, jestli tohle 36M. Nic, nezaměříme. No jestli to 36M, jako jestli to je, jako číslo tý, to, no, nebo jestli, no asi jo, 36M, ale já nemám pocit, že to je číslo toho, tý tušky. Já mám jako pocit, že to spíš patří, že, jako, že bych měl 36, asi ne. Tak to je toto a rimel rtěnku, to zase, kam jsem jí zase, jo, tadyhle už jsem jí dala jako stálé místo. A rimel rtěnka je stovka, nude shock, šokující nuda. Číslo konturky je na víčku, jo. No to teda není jako. Na víčku je akorát čárovej kód a na něm je 470, to si nemyslím. Hele, no. No. To. A tady je taky 470, takže možná asi 470. Tady takhle je 470 na tom čárovém kódu a tady takhle je nějaký popis 470 a je to tady samozřejmě jako Langha v Tender Intensive pra basar saf saf saf. Němčinu neumím teda, děvčata. A rimel, no zase jsem ji přetáhla, tak sválně já to zkusím udělat tak, že ji jako teda přetáhnu až úplně do kraje a to není dobrý. Jsem na to zapomněla, že včera jsem o tom mluvila, že ji nesmím přetáhnout. To není dobrý, to je do kraje. Ona tím jak tak nelepí, jak je jako měkká, jak je to napitá.
Zkusíme ji. Jo, když se olídne, tak je to lepší. Ale jako de facto, kdybych tam jenom rozmazala tu tušku. Jo, vidíte to. Když se olíbne, tak je dobrá. Problém je, že to se vylezla pod sprch, ne? My máme s Joičkem dva roky. Včera zase kašlala jako blázen. Ale jako já si myslím, že to je, on totiž, to je takový místo v lese, kde on prostě chce letět úplně tryskem. To je to, jak se vám minulý kozvák skáče přes tu kládu. No a včera zase prostě, a zase to tam rozkulil. Úplně jak šílenej. A on fakt, když jako doběhne safíra, tak zastaví. Ne, tady na tom místě to prostě kulí furt. A já se ho snažím jako, aby se uklidnil, a nebo aby zastavil. A on prostě vůbec nic nebere zřetel. Takže já ho fakt jako tahám hodně. A on se mnou strašně pere. Jo, fakt jako mega. Že mě až bolej ruce. A pak začne kašlet. Tak já si myslím, že si to spíš není, že prostě jako kašle z toho, jak se jako, jo, jako třeba, kdybyste se chtěli vyřvat, tak taky třeba potom kašlete, i když vám nic není. A nebo jestli to je tím prostě, jak se tahá s tím udidlem, blbeček, blbej. No. A on je jaká prdelka. Kdybyste ho viděli, jak on je jako roztrmlej, když kvičí, jo, jak se rozčiluje. Jako, on se prostě třeba jako rozčiluje, on dělá uj, uj, takhle vyskočí nohy, věřá uj, uj, je takhle kvičí, jak pod svínče, to je bobek, myška. No, on takhle se rozčiluje. Je to Arab prostě, no. Je to můj malý Arab. Tak prdelka. Jen si na něj vzpomenu, že mi dobře. Nejde by mi nebylo dobře, jako. No ale fakt jsem včera byla zase úplně jako, já nevím, a vůbec ani jako mě to nebavilo, by jako venku v tom teple. Furt jsem zalejzala někam. Tak jsem, nevím, ty jsi to jako těma výkyvama teplot, ale možná zase PMSím jenom. To právě přemýšlím nad těma fitohormonama. Že vlastně já jsem nikdy nějak nepíjemesila, nijak jako to. A teďko mám pocit, jestli jako to se taky nezměnilo tady tím, což teda jako úplně bych si... Úplně bych asi nepovažovala za nějaký jako dobrý ten, ale nevím. Si myslím, že to co dost není. No, tak tak to. Ale to se mi asi, to asi s tím nesouvisí. No, venku už je se sluníčko, já jsem vždycky tak milovala sluníčko, hlavně aby bylo, a furt aby bylo. Teďko mně přijde, že to, že nějak, ach, to jak stárnu, bože, co mě čeká ještě. No jo, no. Vibule, nemáte zač, co to pro boha zase je za jméno Vibule? Zase jako je tady nějaká vyblitá bobule, nebo co? Já vždycky se tady podivuju, jo. Vibule. Co tady ještě máme? Bilberry Day. Co ještě tady máme? Máma s chrudimi, no. Tak to. A kosina. No, Petruška tady prostě není, jako jo. Kde ta Petruška? Kde máme tu Petrušku, děvčata? No, takže tady je dnešní moje večerní líčení a vyrážíme do večerního procesu hrbání bobku a zahrádky a podobně. Tak, já si teď vemu nějaký... Jo, ještě jsem chtěla udělat dneska zase nějaký bazárek. Včera se hned vyprodalo co? Obě kabelky jsou prodaný. A dvě trička, vlastně tam zbylo jenom jedno tričko, takový to pěkný, bavlněný. To je tak hezký, holky, to je fakt jako hrozně hezký. A akorát teda na něm píšou XS, ale jako není to XS. Ale to nevadí, to já si ho když tak nechám. To jenom, že jsem si říkala, mám jich asi 6 a tohle ještě s cedulkou, no tak jim ho tam dám. Protože jako je přesto, že to je HM-ko, tak oni ty basicy jako potom taky už nemají takovýhle. To já jsem jako dlouho hledám triko, který by se mi jako líbilo, vyhovovalo. A tak, no, takže co?
Takže toto, pak chci jít jezdit. Včera jsme byli jezdit až někdy ve dvě, protože já jsem byla prostě úplně tak jako vyřízená, že to... No a potom... Já jsem vám vlastně nedořekla to, nebo jsem vám to dořekla, jak měl Jošík ten svůj blbej den, jak tady tekla ta voda a pak mu tekly ty koně. Tak druhý den pro mě měl jet do toho Hradce. Jo, říkala jsem vám to, že ten velký Mercedes nenastartoval. Tak asi nám odešla na něm baterka. Jako jo. Minulej, nebo před 14 dněma na tom kabrioletu minulej, z ničeho nic, prostě najednou nenastartoval, mrtvá baterka. A ten pán říkal, že to je určitě ještě originál, že to je ještě originál oplovská baterka, kdy to auto jako vyrobili. Jo. Takže já nevím, kolik, ani nevím, kolik tomu autu je. Já prostě, že mám auto, jako mám, dokud spolu neskončíme někde. Tak asi 10 let podle mě a tohle vypadá, že ten velký Mercedes, že to je taky ještě originál baterka, 11 let stará a taky z ničeho nic prostě jako, už se našla Mirabel. No všimla jsem si, že teďko pár videí nebo tak lajkovala, ale jinak se mnou stále nekomunikuje. No to je tak velký, vidíte, když mě poznáte osobně, takhle to pak dopadne. Takže jako zůstáváme jenom za kamerou. Mějte hezký den a třeba sám vozvu. Já vám třeba pustím děti, jak budou chodit po tom podvorečku a já tam budu hrabat zahrádku, tak vám to třeba zase pustím jako živko, jako relax ze zahrádky. Některý to máte rádi. Jo, musím vám jako říct, jo. Co jsem ulovila v hrabárně video na YouTube, největší úplně počet sledování. Přes 570 zhlédnutí, jo. To je tam od včerejška. To vás nejvíc zajímají ty nákupy snad. Fakt každý píše, no já mám tak ráda, když vybalujete. Říkám, ty bláho. No oni ty youtuberky říkají, že je to dost náročný. Že to je jako finančně náročný. Ale oni jsou za to placení, protože oni mají prostě strašně moc odběratelů. A vlastně, že jo, za každý zhlédnutí potom berou prachy. Jenomže já samozřejmě z toho nic vůbec nemám. A oni říkají, že to je dost finančně náročný, protože právě furt nakupují různý ty nový produkty a zkoušejí je. Proto potom berou ty sponzorinky, že třeba, já nevím, tadyhle Maybelline by mi poslal, jako Cindy, tady máš pět rtěnek, ukaž je, vyzkoušej je a tak, jo. Protože vidíte, že třeba Fitofem, kdyby mě dal nějaký sponzoring, tak kolik z vás už si ho koupilo a je s ním spokojený a vlastně, že jo, já s toho nic nemám, ale normálně oni to ty youtuberky dělají za prachy. Tak abyste jako trošku pochopili, jak to funguje. Tak čau.